přímo v pleci. No, můžu představit. Vědný Gordina usedl na půlník a vyměnil se s Lubošem Brňatou. Takže pojďme zaposkat novému rozhodčímu v pleci. Bude to třeba? A jsou na tom tady uši. Tak Martin připravený, Martin muzikant. Rozčervený. A v rohu novém to bude Ondřej Kůcel. Tak pojď, ano. Já nejdeš to podporu. Je skáno v skvěli. Možná jste mě přeslechli též v babě, ale vy to všichni víte, což je fajn. A poslední poučení. První kolo může začít. Tak. Pojď! Pojď, takhle beraní hlava, ty vole. Vrať se s něčím, ty vole. Boxuj, box. Pěkně. Ano, nelíbíš se mu ty kolena, pojď. Ondro, ne na zem! Ty vole, ne na zem! Tak vítězem 13. zápasu se stává plzeňský